A to je v kostce všechno, co jsme vám chtěli říct o událostech, které se staly 17. listopadu na Národní třídě a následující dny ve všech pražských divadlech a na pražských ulicích. Všechno ostatní už teď můžete vidět i v Československé televizi a to je náš další úspěch. Neustoupíme, dokud nebudou všechny naše požadavky splněny. Kterou si už nikdy a nikým nenecháme vzít. Konec vlády jedné strany! Konec vlády jedné strany! Pryč s komunistama a všechny je pozavírá! Nebo pověsí! Ale přátelé, vypořádat se z minulostí to ano. Ale nejsme přece jako oni. Ano, ukažme, že jsme velkorysí a civilizovaní lidé. Přátelé, ukažme svoji velkou morální sílu a podejme ruku taky těm, o kterých si myslíme, že si to třeba tak úplně nezaslouží. A taky těm, kteří trpěli v daleké cizině a nemohli se vrátit. A teď se vrátili, aby pomohli budovat naši krásnou svobodnou zemi. Ano, přátelé, před námi jsou první svobodné volby. A v nich byste měli zvolit ty nejlepší z nás. Hodně, ať tam jsou studenti. A herci a umělci! Ano, jistě, přátelé, ti všichni tam samozřejmě budou, ale nesmí tam chybět také ti, kteří se prosadili v daleké cizině a také ti, kteří mají s politikou jaksi praktické zkušenosti. Že? Jo, starý struktury, že jo? Ale prosím vás, všichni jsme chodili k volbám a dělali kompromis. No jistě, všichni máme máslo na hlavě. Ale teď je příležitost odpuštění. Rozjeďte se všichni do Prahy, ať to vidíte na vlastní oči. Celý svět se na nás dívá. Ano, přátelé. Celý svět. Celý svět a teď mi dovolte, abych zde přivítal našeho krajana, našeho rodáka, Harryho Krampera z dalekého Chicaga, který nás přišel pozdravit a pozbudit. Jeho děda byl tím, který jako hejtman inicioval hnutí, aby na soklu před Sokolovnou stála socha Tomáše Garrigua Masaryka, našeho prvního prezidenta, kterého potom sám osobně s velkou slávou v roce 1929 přivítal. A my teď s velikou radostí vítáme vás, Harry! Hello, dear friends, já moc rád za vaše přijetí. Mě tak drahé městečku, mě tak drahé zemi, které jsem musel opustit. My father byl špatná člověk. On soudil lidi v 50. letech do komunistických list. Já omlouvám se ze svojí bad language, já nemluvím čeština mnoha let. Já rozešel se with family tady v Republic a odejít do USA, kde teď dělám business. Big business! Já moc rád za všechny ty changes. Změny tady. Můj děd, Hezman Krampera, hejtman tohoto města za první republik, tu chtěl kdysi na sokl sochu prezident Masaryk. A já, jeho vnuk, teď tu sochu zaplatím. Na počest nové doby a počest mého děda. Já slyšel, že Solman, tedy sochař, který udělal ten socha, žije tady v městě. Je on teď mezi vás? Sorry, Harry. Prosím vás, je tady někde sochař? Nechvátal? Pojďte mezi nás, soudruhu. Pane. No, pojďte se, pane příteli, pojďte mezi nás. No, pojďte, neobstrýjte. Vás rád poznám. Váš otec dělá ten socha Masaryk. Co s tím socha a co váš otec? No z té sochy Masaryka dělal můj otec sochu Himmlera, protože přišli Němci a ti ho k tomu donutili. Těžká doba. No a za ty dvě sochy po válce jsou zvedek komunista. Oh my god. Soudil ho váš otec. Fuck. No fuck. Ale nakonec si těch 10 let neodseděl, protože musel dělat Stalina. No a pak. A ten je? To zase udělal Gagarina,
No a z toho teď dělám sochu svobody. Oh yeah! Oh my god, socha svobody! A ty už máme u nás v New York a taky někde v Disneylandu. No, Brian, idea. To vaše město proslaví socha svobody, tady město! Oh my god! Jak privátní, to je přece socha nás všech. To je svobodná. Jistě máme na ní právo. No. A tady Mr. Krampera je zaplatí. Ano, Mr. Krampera se totiž rozhodl, že v našem městě obnoví zkátralou fabriku na veškerou dámskou kosmetiku. Ano, my máme. No, a staráme mi konečně práci. Taky se rozhodl, že spolu s námi dvěma bude kandidovat v prvních svobodných volbách za občanské fóry! Svobodu vám nedám. Ale co si tam zbyla jedna socha, kterou dokončil a nechali tak, jak je. Vy o tom neví, jenom já. Řekl mi, toho tady nech a až na něho přijde doba, postav ho tam. No, a kdo to je? No, a je to, kdo je to? Je to čet? Jako správný vlastenec? No, platím, tak kdo to čanově. Gustav Frištenský. No. Ale to je úžasné! Nikdo tak neproslavil naše město jako on! Ano! Jasně! Výborně! No, oh yes, znají ho až u nás. Amerika! No, tak neobčer to máte, já platím všechny náhraďáky! Bravo! My jsme se tady sešli hlavně kvůli událostem na Národní třídě. Držíme prst na toku dějin, celý svět se na nás dívá. Nastávají historické změny! Ano, ano, přátelé! A v rámci těchto změn konečně zaplníme léta prázdné místo na Sokolu před Sokolovnou! No, pojďme pro něho, pro Gustava! Pomůže, pojďte s náma, pojďte všichni! Jdeme! Ale počkej, nemáme hudbu stejně. Ne, to stejně to máme.